Ahoj, já jsem Mariana a jsem lektorka kurzu Správce sociálních sítí. Pracuji jako externí online manažerka pro soukromé firmy a veřejnou správu. Pomáhám firmám prosadit se na českém trhu, a to zejména prostřednictvím sociálních sítí. Ráda bych vás pozvala do kurzu Social Media Manager, ve kterém vám předám nejenom profesní teorii, ale hlavně své zkušenosti z praxe. Ukážu vám postupy, které sama každý den využívám při správě sociálních sítí pro svoje klienty a hlavně o kterých vím, že opravdu fungují. Kurz je vhodný pro všechny věkové skupiny, nepotřebujete žádné předchozí zkušenosti s online marketingem ani správou sociálních sítí. Stačí vám počítač, připojení k internetu, běžná uživatelská znalost práce s počítačem a hlavně dobrá nálada a chuť učit se novým věcem. Během kurzu si společně projdeme všechny segmenty práce správce sociálních sítí, naučíte se vytvářet marketingovou strategii, plánovat obsah, připravovat příspěvky, využívat umělou inteligenci v marketingu, abyste byli konkurenceschopní, nastavovat reklamy, komunikovat s klienty a ukážu vám také, jak budovat vlastní podnikání a kde najít právě toho prvního klienta. Po absolvování kurzu byste měli být schopni samostatně pracovat jako správce sociálních sítí. Výuka probíhá online formou v prostředí Google Meet. Čeká nás 50 hodin. Budeme se setkávat v 10 blocích po 5 hodinách. Zpravidla je to 2krát týdně od 8 hodin ráno do 1 hodiny odpoledne. Všechna setkání navíc nahráváme, takže k nim máte potom následný přístup. Můžete se vrátit k tomu, co by vás zajímalo, čemu jste třeba poprvé neporozuměli, nebo si potřebujete osvěžit, a to až po dobu 3 měsíců po ukončení kurzu. Pokud máte jakékoliv dotazy, napište mi e-mail, zavolejte mi, moc ráda všechno zodpovím. Čau. Takže ahoj, dneska se spolu podíváme na to, jak promptovat v ChatGPT. Co znamená prompt, proč právě ChatGPT, jakým způsobem psát texty, abyste dostali kýžený výsledek. To je všechno, co nás dneska čeká a co si povíme během nějakých 15-20 minut. Během celé doby nám bude jako podklad sloužit prezentace, kterou já už vám sdílím. A ta vám bude zůstávat a můžete se do ní kdykoliv vrátit. Dost často do prezentací dávám i aktivní odkazy nebo videa, takže určitě doporučuji potom někam uschovat. Můžete ji do budoucna využít. A proč právě ChatGPT? Vybrala jsem ChatGPT z toho důvodu, že si myslím, že většina z nás používá ChatGPT aktivně, někdo dokonce dennodenně, ať už pro práci nebo pro osobní využití. Jestli se mýlím a je tady někdo, kdo prosím nepřišel s ChatGPT nikdy do kontaktu, tak mi dejte prosím paleček nahoru, ať vím, a já tomu když tak uspůsobím hodinu. Palečky nevidím, takže pokračuju dál podle plánu. Pokud byste cokoliv potřebovali během výkladu, tak mi ťukněte dole prosím do chatu, dotázek, nebo se přihlašte takovou tou pacičkou a když nic takového neuvidím, tak jedu dál, ať to všechno stihneme. Co je to prompt, kam se zadává? Prompt se zadává sem do této promptovací ikonky. Já jsem vám tady nasdílela, jak vypadá rozhraní ChatGPT. My se do něj potom podíváme i živě a zkusíme si do něj ty prompty zapsat. Předtím si ale řekneme, jakým způsobem se to dělá, aby ten výsledek byl co nejkvalitnější. Takže, jak jsem říkala, toto je promptovací ikonka, zde píšete text. Prompt je text, který zadáváte do umělé inteligence a požadujete na základě právě tohoto textu po nějaký výsledek. Zde ho dáváme přímo sem. My si tady v ChatGPT potom můžeme vybrat, jestli chceme okamžitou odpověď nebo aby víc přemýšlel, aby provedl výzkum, ale to už jsou další věci, které si řekneme jindy. Teď zůstaňme ještě u toho promptu. Jak vypadá nekvalitní prompt?
My můžeme prompt zadat mnoha způsoby. A to, jak ho zadáme, přímo ovlivňuje výsledek, který dostaneme. To znamená, čím víc informací my umělé inteligenci dáme, tím kvalitnější, detailnější, přesnější a pro nás vhodnější výsledek my taky získáme. Ukážeme si na příkladu. Napsala jsem do chatu GPT, napiš příspěvek o slunečních brýlích. Poměrně jednoduché zadání, nebo řekněme možná spíš velice jednoduché zadání, kdy i výsledek koresponduje s tím, co já jsem napsala. Je taky velice jednoduchý. Výsledek říká, sluneční brýle chrání oči před sluncem a zároveň dobře vypadají. Vyberte si ty, které vám budou nejlépe sedět. Je to hezký, ale my vůbec nevíme další a další informace, které bychom k tomu potřebovali. Já se vás rovnou zeptám. Napadá vás, co by se měla do promptu ještě přidat, aby ten výsledek byl lepší? Klidně mi pište do chatu, prosím, budu ráda. Tak, Market píše, chtělo by to doplnit cílovku, jasně, přesně tak. Andrejka, pro koho je příspěvek určený, bezvadný. David píše, kam budeme dávat. Jasně, ještě nějaké nápady? Ne, tak jdeme dál. Máte přesně pravdu. Všichni jste to řekli správně a v podstatě jste shrnuli několik těch nejzásadnějších bodů. My, pokud zadáváme prompt, tak bychom do něj měli dát co nejvíc informací, právě na základě kterých nám ChatGPT vygeneruje tu správnou odpověď. Můžeme napsat, napiš mi motivační dopis. Ale kam, na jakou pozici? On napíše motivační dopis a bude moc hezký, ale vy ho nejspíš nebudete moci vůbec aplikovat nebo použít. Můžeme napsat napiš mi prosím stížnost. Napíše stížnost. Ale na co? Reklamujete boty? Nebo se stěžujete na něco jiného? To všechno je ideální do promptu napsat. Co tedy bylo špatně? Prompt byl příliš jednoduchý, příliš strohý a málo popisovala situaci, dali jsme mu málo informací na to, aby mohl vytvořit adekvátní odpověď. Jak tedy na to? Je to tak, že čím méně informací umělá inteligence dostane, tím více musí hádat. To znamená, že odpověď si domýšlí, nechci říct přímo vymýšlí, ale domýšlí určitě. Příkladem může být, napíšete třeba, napiš mi pozvánku na narozeninovou oslavu. ChatGPT napíše takovouhle pozvánku, ale to, jestli je to dětská narozeninová oslava, dospělácká, jaký je věk oslavence, jaká je adresa, zase musí účast potvrdit, zda je v maskách a řada dalších informací tam nejspíš nebude. Nebo určitě nebude takových, jak se představujete vy, protože těžko se ChatGPT trefí. Čím přesnější zadání jí tedy dáte, tím kvalitnější bude výsledek. A jak na to? Máme na to takový jednoduchý vzorec. Já vám vysvětlím teď všechny fáze tohoto vzorce, tak abyste ho mohli vždycky používat během promptování. Je to role, úkol, kontext, cílová skupina, styl, výstup a příklad. Výstup a příklad může být dobrovolný, já to používám, protože za prvý se mi to líbí, baví mě to, ale za druhý ten výsledek je úplně někde jinde. Co to přesně znamená? Co je role? Vy na začátku promptu řeknete chatu GPT, kdo má být. Kdo má být profesně, nebo kdo má být osobně, a nebo třeba kdo má být úplně konkrétně. Tím chci říct, můžete mu napsat si zkušený copywriter, jako zde máme napsáno a uvedeno jako příklad, nebo můžete říct si specialista HR, ale stejně tak dobře můžete říct si maminka na mateřský dovolený, si babička, si pracující máma, zničená životem. Můžete říct zkrátka, nebo napsat, jakoukoliv roli, která je lidská, profesní, anebo i konkrétní. Můžete totiž třeba říct si
Arnold Schwarzenegger, si Petr Pavel, si jakákoliv veřejně známá osoba, o které se ví, jakým způsobem komunikuje, a ChatGPT aplikuje způsob této komunikace do výsledku promptu. Důležité ale je, ještě se k tomu vrátím, že ta osoba musí být opravdu veřejně známá. Pokud totiž tu GPT zadáte roli, že ať napíše prompt tak, jako by ho psala vaše maminka nebo vaše kolegyně z práce, tak se pravděpodobně výsledku nedočkáte, protože GPT těžko může tušit, jakým způsobem komunikuje máma nebo kolegyně. Ale to si myslím, že je asi vcelku jasný. Úkol. Co má vytvořit? Co má být výsledkem? Má to být blog? Nebo to má být příspěvek na sociální sítě? A pokud ano, pokud to má být příspěvek na sociální sítě, tak na jakou sociální síť? Má to být na Facebook, má to být na Instagram, má to být na LinkedIn? A každá sociální síť komunikuje trošku jinak a ChatGPT díky tomu, že mu dáte jasnou informaci o tom, co má vytvořit, tak toto reflektuje i ve výsledku toho promptu nebo ve výsledku, který vám dá. Jaký je kontext? Já vždycky říkám, uveďte trošku umělou inteligenci do děje, aby malinko věděla, co potřebujete nebo jaký je důvod toho, co potřebujete propagovat nebo napsat. My tady použijeme ten prompt o slunečních brýlích a řekneme, že příkladem může být, že prodáváme sluneční brýle s UV filtrem 400. A to je pro nás ta důležitá informace. My je potřebujeme prodat a prodáváme brýle a důležitý je pro nás ten filtr. To znamená, když budu vytvářet třeba tu narozeninovou pozvánku, tak řeknu, syn bude mít 8. narozeniny a já chci pozvat jeho spolužáky, ne rodiče, ale spolužáky, na oslavu narozenin. Jo, malinko prostě uvedeme do děje. Co je cílová skupina? Čili pro koho je ten text určen, protože stále se bavíme o textu. Je určen pro nějakou věkovou skupinu, třeba tady máme pro ženy od 25 do 45 let se zájmem o módu, nebo je naopak určen pro muže 40 až 60 let třeba, je určen pro nějakou specializovanou skupinu lidí, třeba pro kadeřníky, protože prodávám třeba kadeřnické vybavení, nebo pro lidi, kteří rádi sportují, chodí do fitka, starají se o sebe. Zkrátka, zkuste specifikovat tu cílovou skupinu. Jaký styl, to znamená, jakým stylem má ChatGPT napsat ten výsledek. Chceme, aby to bylo přátelské, ale profesionální, nebo chceme, aby výsledek byl třeba naopak hravý a kamarádský. Tykáme, vytkáme, chceme, aby v textu byl nějaký vtípek, nebo aby to bylo třeba humorné, anebo naopak třeba je naším klientem státní správa a potřebujeme, aby výsledek byl velice konzervativní, profesionální a použili jsme čistě vlastně úřední jazyk. Tady to byste měli do promptu určitě napsat, protože to strašně moc ovlivňuje výsledek. Jaký má být výstup? To znamená, jak má výsledek vypadat. Jak má být dlouhý, třeba pokud píšeme na Instagram, tak dáme jenom, chceme, aby to byl text ke storíčku, to znamená třeba jenom 2-3 věty, nebo chceme, aby to bylo výsledek na půl A4, třeba dejme tomu, nebo dáváme příspěvek na sociální síť, takže chceme, aby tam byly hashtagy, potřebujeme, aby na konci byla nějaké CTA, call to action, to znamená takovéto největší klišé, sledujte nás. A naopak tam můžete třeba napsat, potřebuju call to action, ale nechci, aby to bylo klasické sledujte nás. a on si s tím taky poradí a vytvoří nějakou větu, která není třeba tolik prodejná. Můžeme přidat omezení. To znamená, když třeba děláme příspěvek pro sociální sítě, respektive když děláme příspěvek na LinkedIn, tak třeba nechceme, aby tam byly hashtagy.
Je pravda, že už v dnešní době jsou i tam, ale my to třeba nechceme. Chceme, aby ten náš příspěvek byl vyloženě profi na nějaké dané odborné téma a hashtag tam nechceme a nechceme tam ani emoji. Nechceme tam žádného smajlíka. Takže tam napíšeme, nepoužívej emoji, nebo třeba ani odborné výrazy vyloženě, ale buď profesionální. Dost často se setkávám i s tím, že můžete napsat třeba chci, aby text nenesl známky umělé inteligence. To znamená, že on potom eliminuje například pomlčky. Pomlčka, úplně nejklasičtější vlastně takový marker toho, že to vygenerovala umělá inteligence. Nebo čárka před spojkou a. Jestli jste si všimli, tak ChatGPT hodně často dává čárku před Ačko, i když v češtině tam čárka nedává. Je to styl psaní, který umělá inteligence používá. Pokud tam dáte takovéhle omezení, tak on se pokusí se tomu přizpůsobit. A poslední věcí je příklad, jak jsem říkala. Příklad je úplně perfektní a funguje opravdu dobře, ten váš prompt prosune úplně někam jinam. Nemusíte ho dávat, funguje to i bez toho, ale jak jsem říkala, posune to ten prompt někam úplně do vesmíru. Příklad může být třeba úplně konkrétní, napiš prompt jako to dělá třeba jako Fola, nebo komunikuj jako značka Zalando, anebo můžete třeba odkázat přímo na nějakou konkrétní reklamní akci. Tady to jsou ty nejdůležitější věci, které když použijete v promptu, tak výsledek, který dostanete, bude úplně diametrálně jiný. Role, úkol, kontext, cílová skupina, styl, výstup, omezení a příklad. Před chvilinkou jsme si ukazovali jednoduchý prompt o slunečních brýlích. Já si tam překlikám, abyste viděli ten rozdíl. Byl to, napiš příspěvek o slunečních brýlích. Teď potom, co jsme si všechno tady to řekli, v turborychlosti, a přidali jsme věci z našeho vzoru, tak prompt vypadá takto. Jsi zkušený social media manager a copywriter specializující se na Instagramu. Napiš poutavý instagramový příspěvek propagující novou kolekci slunečních brýlí s UV 400 filtrem. Příspěvek je určen ženám ve věku 25 až 45 let, které se zajímají o módu a lifestyle. Text by měl být přátelský, moderní a lehce inspirativní. Krátce vysvětlit, proč jsou kvalitní sluneční brýle důležité nejen jako módní doplněk, ale i pro ochranu očí a přirozeně motivuj ke koupi. Výstup vytvoř jako popisek fotografie na Instagramu v délce maximálně 4 vět. Použij 1 až 2 vhodné emoji. Na závěr přidej jednoduchou výzvu k akci a 5 relevantních hashtagů. Piš česky. Vyhni se klišé, přehnaným reklamním frázím a odborným marketingovým výrazům. Piš podobně jako například značka Zalando nebo Lindex. Přirozeně, elegantně, s důrazem na emoce a životní styl. Například místo věty kupte si naše sluneční brýle ještě dnes. Napiš něco přirozenějšího, například najděte si model, který bude slušet právě vám a stane se vaším oblíbeným letním doplňkem. Možná si říkáte, proč investovat tolik energie do psaní promptu, ale věřte, že ten výsledek je potom důležitý. Navíc, když napíšete takhle kvalitně prompt, uvedete AI do kontextu, tak z toho nemusí být jenom jeden formát výsledku. Vy to můžete potom změnit malinko. Třeba z toho uděláte příspěvek na LinkedIn nebo na Facebook, malinko upravíte text nebo respektive ChatGPT ho upraví za vás. A nebo u těch brýlích napíše krátký blogový článek. A tím pádem díky jednomu promptu budete mít obsaženy všechny sociální sítě a zároveň i příspěvek na blogu. Výsledek je tady. Některé letní vzpomínky si chceme uchovat navždy. A právě proto stojí za to dopřát svým očím tu nejlepší ochranu. Stylové sluneční brýle s UV 400 filtrem, spojující eleganci, pohodlí i spolehlivou ochranu před slunečním zářením.
Ať už vyrážíte na dovolenou, na zahrádku, oblíbené kavárny nebo jen na procházku městem, budou vaším nejstylovějším letním parťákem. Který model bude ten váš? A máme tady hashtagy. To znamená, to je náš výsledek, který jsme chtěli pro Instagram. Já myslím, že výsledek je to superový. A my jednoduchou změnou promptu můžeme docílit toho, že budeme mít výsledek pro všechny sociální sítě nebo blog, případně e-mail, článek do newsletteru nebo cokoliv dalšího. No a teď si to pojďme vyzkoušet. Já vás poprosím, jestli byste si na počítači mohli otevřít aplikaci ChatGPT a zkusíme si promptovat na vlastní kůži. Tak já myslím, že výsledek je to úplně super. Vy jednoduchou úpravou promptu můžete docílit toho, že budete mít příspěvek nejenom pro Instagram, ale i pro jakoukoliv jinou sociální síť, případně nějaký článek, e-mail, příspěvek do newsletteru, nebo co budete potřebovat. Tak já myslím, že výsledek je to super a vy jednoduchou úpravou promptu můžete docílit toho, že budete mít příspěvek nejenom pro Instagram, ale i pro Facebook, pro LinkedIn, jakoukoliv jinou sociální síť, případně e-mail nebo článek třeba do newsletteru. Takže super. Nejste spokojení? Upravujte a ptejte se. Co tím myslím? Myslím tím to, že ChatGPT je konverzační model. To znamená, že pokud s výsledkem nejste 100% spokojení, nebojte se nechat ho upravit. Nechat ho opravit to, co vám dal jako výsledek, případně doplnit nebo jakkoliv jinak pozměnit. Pokud nejste spokojení s výsledkem, který vám ChatGPT dal, nevadí. Upravte ho. ChatGPT je komunikační model, není problém mu říct, co se vám tam nelíbí, co chcete doplnit, upravit nebo změnit. Určitě se toho nebojte. První výsledek nemusí být vždycky ten, který je pro vás ten nejlepší a nejpoužitelnější. Tak a teď už se pojďme pustit do praktické části. Začneme promptovat v ChatGPT. Já vás poprosím, abyste si otevřeli rozhraní ChatGPT. V tento okamžik je úplně jedno, jestli máte placenou nebo neplacenou verzi. My si opravdu zkusíme jenom precizně zadat prompt tak přesně, jak jsme si ukazovali. Rozhraní ChatGPT vypadá takhle, kdybyste pochybovali. Zde vidíte mé rozhraní, vy budete psát sem do tohoto řádku. Dostanete ode mě zadání. Představte si situaci. Jste 40letá žena, žádáte o pozici recepčního hotelovém komplexu v Praze. Vaším úkolem je napsat prompt ChatGPT tak, aby vám vytvořil motivační dopis pro HR u firmy, která řeší přijímací pohovor na tuto pozici. Tento motivační dopis bude přílohou vašeho životopisu. Sem do promptovací lišty já jsem napsala pouze napiš motivační dopis. To teď po tom, co už víme, tak je nám jasné, že to nebude stačit. A já vás poprosím, abyste se řídili tím, co jsme si ukázali. Nasdílím vám zpátky v prezentaci ten vzorový list, podle kterého bychom se měli řídit. A zhruba za 10 minutek si spolu vyhodnotíme, jak vám to šlo, co naopak vám třeba dělalo problémy a ukážeme si, jak by takový správně napsaný prompt měl vypadat. Tak, výborně, jak by takový správně napsaný prompt měl vypadat a hlavně, jak by měl potom vypadat výsledek. Tak jo, takže nechám vám tady viditelnou tady tu tabulku. Nezapomeňte na roli, úkol, kontext, cílovou skupinu, styl, výstup, omezení, příklad. A v tomto případě se ten příklad a možná i omezení mám zde napsáno, že jsou volitelné, nemusíte jednotně použít a můžete. Jo?
Tak perfektní. Takže vidíme se za 10 minut. Já spustím časomíru tady a ty konce věnujte samostatně svému úkolu.